piątek, kurwa. Zimanovi. Co to dělá, debil? Kurva, ty jako na tom kole jedeš kde? Piče suveréne, vole. Co ten Fagan jako poslední? Ty vole, neměl mi nic před sebou. Čau, kdo má vykačku, čurát. To je čurák. Super. To se jaksi, že tam byl... je tam blbé, že se to musí přelisovávat, nebo co? Dobrý, dobrý. Co? Roláč. Roláč. Dobré prase, máš čekveno, nevadí? Kokoté, vole. To je píča blbá, vole. A co se tak podívat odleva, ty píčo, jedna z kapuců. Neměli tu bílého toho favorita, to mě ani tak nevadilo, jak tady ta Felicia. No to škodně se až daleko. No ty jo, jako jak to jede? Ty má, co to je za blba? On vůbec nemá přehled, že za ním jede asi auto, vůbec neví. Co? On neví, že za ním někdo jede vůbec, podle mě. Proč ani nepředjíždí, no, to je mladí. Tam, kdo tam jede, kurva? Co to je za kokota? Pane bože, to snad píča není pravda. Geniální tady.
Já vím. Ambulance. No jeď. To je pěkná.